M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Johnnymu Spiritovi dnes vyprší trest. Je to notorický rebel Monster High. Počkej, mluvíš o tom klukovi, který dostal celých 3000 let po škole? A katakomby bývaly jeho rejdištěm. Mé katakomby? Kdybych viděl Johnnyho Spirita, hned bych ho... Tak jo, Johnny, jsi zpět. Vrať se do své třídy, ale budu tě sledovat. Viděla jsem horší. Johnny Spirit! Řeknu vám, je to netopír a ne upír. To rálí. Zmizni. Blbý plakáty nepodepisuj. Je to ten největší syčák, co kdy žil. Určitě je moc roztomilý. Strašidelným způsobem. Chová se, jako by mu to tu patřilo. Je to tupec. Ale ne, hudba, ne, Moje zkušebna! Hele, tohle je moje doupě, hošane. Můj domov to byl mnohem dřív než tvůj. Hele, co kdybys okamžitě přestal šmatat na moje věci a vyšuměl tady odsud? Milý, mám návrh. Zahrajeme si, vítěz zůstane. Tak začni. Oni bojují. Je to hudební souboj. Nejsi zas tak zlej. Ty zas nejsi děsná, tak nerozhodně. Co 2 ze 3? Hele, co je to tu za randál? Johnny Spirit! Raději 5 z 9.